jak si nakouřil pan Vorel pěnovku. Dne 16. února roku 1840 a ještě několik otevřel pan Vorel svůj krupařský krám u zeleného anděla. Dupoldy Hurst pravila paní Setníková v patře nad námi ku své slečně dceři, která šla právě do trhu a byla již venku na chodbě. Krupici kup tady u toho nového, můžem to zkusit, Mnohý lehkovážní sobě snad pomyslí, že odevření nového kruparského krámu nebylo ani tak zvláštní událostí, ale takovému bych řekl jen ty nebohý, nebo bych docela jen pokrčil ramenama a neřekl ničeho. Tenkrát, když venkován snad po 20 let nebyl v Praze a pak strahovskou branou přišel až do Ostruhové ulice, byl zde kupec na témž rohu jako před 20 lety pekař pod tím štítem a hokinář v tom též domě. Tenkrát mělo vše svoje místo určené. Zařídit na jednou krupařství tam, kde bylo například dřív knihkupectví, patřilo mezi věci tak hloupé, že na to nikdo ani nepomyslil. Krám se dědil z otce na syna a přešel-li někdy přece na nějakého přistěhovalce z Prahy nebo z Venkova, nedívali se domorodci na tohoto příliš cize, Neboť se byl jaksi podrobil navyklému pořádku jejich a nepletl je novotami. Ale pan Vorel byl nejen člověk naprosto no cizí, nýbrž zřídil si krupařský krám v domě u zeleného anděla, kde předtím přece jak těživ nebyl krám žádný, a dal kvůli tomu také prolomit zeď přízemního bytu ven do ulice. Tam bývalo vždy jen obloukové okno. A u toho sedala od rána do večera paní Staňková před modlitební knihou se zeleným stínidlem na očích a každý, kdo šel kolem, ji mohl vidět. Stařičkou vdovu odvezli před čtvrt rokem do košíř a teď nač je tam ten krám? Krupař v Ostruhové ulici byl již jeden, arci až zcela dole, ale nač druhého? Tenkráté měli lidé ještě peníze a kupovali si většinou zásoby přímo z mlína. Snad si myslil pan Vorel, však ono to půjde. Snad si také myslil samolibě, že je mladý, pěkný chlapík, kulatých tváří, snivě modrých očí, štíhlý jako pana, k tomu svobodný, kuchařičky, že tedy přijdou. Ale to jsou samé divné věci. Bylo tomu právě také tak asi čtvrt roku, co se pan Vorel byl přistěhoval do Ostruhové ulice. Přicházel od někud zvenkova nevěděli o něm ničeho, než že je synem mlináře. Snad by jim byl, sám pověděl víc, a to ochotně, ale neptali se ho. Jevili naproti němu veškerou píchu domorodců, byl jim cizí. Večer sedal ve žlutém domku při piva, na rohu stolku vedle kamen sám a sám. Ostatní sobě ho ani nevšímali, ledaže kývli hlavou, když pozdravil. Kdo přišel později než on, podíval se na něj, jako by tu ten cizí člověk seděl dnes poprvé. Přišel-li on později, stalo se, že hovor utichnul. Ba ani včera si ho nikdo nevšimnul a byla tu před srdečná slavnost. Slavilť pan Jarmárka, poštovní úřadník, stříbrnou svou svatbu. On byl sice pan Jarmárka posud jen starým mládencem, ale zrovna dne 18. února bylo tomu pětme cítma let, co by se byl bezmála oženil. Nevěsta mu zemřela den před svatbou. Pan Jarmárka víc už pak na žádnou ženitbu nemyslel. Zůstal své nevěstě věren a mínil to včera s tou stříbrnou svatbou zcela do opravdy. Také ostatní sousedé, samí dobří lidé, neviděli v tom pranic zvláštního. A když pak nakonec obyčejné denní pitky vyndal pan Jarmárka tři láhve mělnického, připíjeli si upřímně. Sklenky kolovaly, paní hospodská měla v celé zásobě své jen dvě sklenky viní, ale žádná nezavadila o pana Vorla. A přec měl pan Vorel dnes zcela novou pěnovku, kovanou stříbrem, a byl si ji pořídil jen proto, aby vypadal jako soused. Dne 16. února v 6 hodin ráno otevřel tedy pan Vorel svůj krám u zeleného anděla. Už včera bylo tu na dobro vše upraveno. Krám se lesknul bělostí a novostí. V příhradách a v otevřených pytlích svítila se moučka bělejší než ta čerstvě obílená zeď a lesknul se hrách žlutější než kolem to pomerančově natřené nářadí. Sousedé a sousedky, když šli kolem, podívali se dobře dovnitř a některý učinil krok naspět, aby se podíval ještě jednou. Ale do krámu nevešel nikdo. Však oni přijdou, řekl si pan Vorel, oděný v krátký šedý kalmuček a bílé soukené spodky. o hodině sedmé. Jen kdybych měl už první počinek, řekl o hodině osmé. Zapálil si novou svou pěnovku a bafnul. O deváté hodině pak vstoupil skoro až mezi dveře a vyhlídl netrpělivě do ulice, Nejdeli konečně počínek ten první. Tu šla ulicí vzhůru Setníkovic slečná poldínka. Slečna poldínka byla dámička buclatá, nevysoká, ale silný ramen a boků, tak něco přes 20 let stará. Vypravovalo se o ní již asi čtyřikráté, že se bude vdávat a světlé oči její měly onen výraz lhostejnosti, vlastně unavenosti, jaký se vkrade do očí všech dam, když čepec nejde trochu dlouho. Její chůze byla poněkud batolivá, ale přitom měla ještě příznak svůj zvláštní. V určitých rozměrech časových totiž slečna poldínka vždy klopítla a sáhla si přitom vždy po šatech, jako by si byla na ně šlápla. Mně se chůze její podobala dlouhé epické básni, rozdělené ve zcela určité sloky po stejném počtu stop. Zrak krupařů spočilnul na slečně poldínce. Slečna přišla s košíčkem v ruce až ke krámu. Pohlédla vzhůru na krám, jako by se něčemu divila, pak klopítla přes schůdek a již stála mezi dveřmi. Nevešla zcela. Přitiskla si šátek honem k nosíčku. Bylť pan Vorel z dlouhé chvíle bafal upřímně a v krámě bylo kouře dost. Poníženě ruku líbám, čím posloužím, tázal se ochotně pan Vorel. Ustoupil na dva kroky zpět a položil pěnovku na pudl. Dva žejdlíky prostřední krupice, poručila slečna pollínka a obrátila se na polo z krámu ven. Pan Vorel se činil. Naměřil dva žejdlíky, přidal skoro půl, a vsypal to do papírového sáčku. Bylo mu, jako by něco přitom mluvit měl. Ráčíte být jemnost slečinko tu ze spokojená, koktal, tak prosím zde. Mnoholy? Tázala se slečna Poldínka s jaksi zadrženým dechem a kuckla se do šátku. Čtyři dobráky, tak, poníženě ruku líbám. První počinek od krásné slečinky, to budu mít nějaké štěstí. Slečna Poldýnka podívala se na něho chladně a vyvaleně. Takový cizí krupař. Mohl by být rád, kdyby si ho vzala tamhle Midlářovi zrzavá Anuše a dovoluje si. Neodpověděla a vykročila ven. Pan Vorel si mnul ruce. Vyhlídl zas do ulice a zrak jeho spočinul na panu Vojtíškovi, žebráku. Okamžik na to stál pan Vojtíšek modrou svou čepici v rukou na Prahu. Zde je dobrák, prál pan Vorel lidomilně. Přijďte si každou středu. Pan Votíšek se usmívavě poděkoval a šel. Pan Vorel ale si zase zamnul ruce a mínil: Zdá se mně, když se na někoho tak ostře zadívám, on, že sem do králmu musí. Ono to půjde. Ale u hlubokého sklepa stála setníkovic slečna Poldínka a právě vypravovala paní Radové k Dojekové. On tam má tolik kouře, že je všechno jako uzené. A když přišla v poledne krupicová polívka na stůl, tvrdila slečna Poldínka určitě, že z ní cítí tabákový kouř a položila lžíci. Do večera si vyprávěli již veškeří sousedé, že v krámě páně Vorlově zapáchá všechno tabákovým čmoudem. Mouka, že je jakoby pražená a kroupy uzeny a již neříkali panu Vorlovi jinak než uzený krupař. Osud jeho byl rozhodnut. Pan Vorel netušil ničeho. První den byl chudičký, dobře. Druhý, třetí den, no však to ještě půjde. Na konci tého dne neměl strženy ani dva zlaté šajnu. To je přec jen... A šlo to pořád stejně. Ze sousedů nepřišel nikdo, a také málo kdy zabloudil do krámu nějaký venkovan. Pravidelně přicházel pouze pan Vojtíšek. Jedinou těšitelkou páně Vorlovou byla jeho pěnovka. Čím byl mrzutější, tím mohutnější kotouče dýmu vinuli se mu z úst. Tváře páně Vorlovy bledly, čelo se svrašťovalo, ale pěnovka byla den co den červenější a leskla se zdarem. Policajti ostruhové ulice dívali se jedovatě dovnitř krámu na toho neúnavného kuřáka. Kdyby byl s dýmkou v ústech, jen alespoň jednou vstoupil přes práh do ulice. Zvláště jeden z nich, malý pan Novák, byl by dál nevím co za to, kdyby mu byl mohl hořící dýmku vyrazit z huby. Instinktivně sdíleli nechuť sousedů v kcizákovi ale pan Vorel seděl mrzutě za pudlem a ani se nehnul. Krám pustnul a chudnul. A po pěti měsících začli pana Vorla navštěvovat podezřelé postavy, židé. Po každé pak přivřel pan Vorel skleněné dveře krámské. Sousedé si povídali, zcela určitě, že malá strana uvidí bankrot. Kdo se jednou se židy spustí? Ke svatému Havlu již se vyprávělo, že pan Vorel bude vystěhován a domácí pán, že z krámu udělá zase byt. Konečně den před stěhováním zůstal krám zavřen již na dobro. Následujícího dne bylo ale před zavřeným krámem páně Vorlovým od 9 hodin z rána až do večera pořád plno lidí. Vypravovalo se, že pan domácí dal, když nemohl nikde pana Vorla nalézt, krám násilně otevřít. Do ulice, že vypadla dolé dřevěná stolice a nahoře, že se vyhoup nešťastný krupař, oběšený zcela ve výši na skobě. O desáté hodině přišla soudní komise a vešla do krámu domem. Sněli samovraha a pan Uhmul, malostranský policejní komisař, pomáhal. Sáhnul do kalmuku nebo štíkova a vyndal z něho dýmku. Držel ji k světlu a pravil: Tak krásně nakouřenou pěnovku jsem ještě neviděl, podívejte se.